Výstřelem byl zahájen 46. ročník běhu dlouhými záhony. Účast byla jako vždy velmi hojná. Kategorie byly junioři a juniorky ročník 2000 až 2001, muži 30 až 39, ženy 20 až 34, muži 40 až 49 let, ženy 35 až 44, muži 50 až 59, ženy 45 až 54, muži 60 až 69, ženy 55 a starší a muži 70 a výše. Závodu se zúčastnil i bývalý premiér Vladimír Špidla, maraton stav Upice. Jak se těšíte? No, hodně se těším. Je to závěrečný závod po sezóně a to je velmi milé. Jak často trénujete? Tak trénuju tak 4x do týdne, ale už pochopitelně s malou intenzitou. Upice je vaše srdeční záležitost? Je to moje srdeční záležitost, jsem už roky v maraton stavu a když můžu, tak sem přijedu. Čím se zabýváte v současné době? Tak vedu takovou malou vzdělávací organizaci, která se jmenuje Masarykova demokratická akademie. Organizujeme přednášky, občas vydáváme nějaké knížky a tak. A co vám v životě daří? Děkuju, vám taky. Vítězem dnešního hlavního závodu se stal František Wagenknecht z Nové Paky. Jak se vám běžel? Běželo se mě dobře, byly optimální podmínky, teplotní, vlhkost taky tak akorát, běželo se pěkně, člověk se tak nějak zadechal akorát výkonem, ale podmínky byly opravdu dobrý, běželo se mě až nad po očekávání dobře. Někdo na vás tlačil ze zadu? Tlačili. Já jsem zhruba skoro celý první kolo běžel na druhém místě za mladším klukem a zhruba ke konci prvního kola jsem trošku zrychlil, protože on začal malinko odpočívat a shodou okolností na to, že já běhám vrchy, tak jsem klukům pak cuknul v závěrečném seběhu v tom prvním kole a od té doby už jsem držel takový náskok a v každém seběhu jsem ho navyšoval. Ve výbězích se kluci přibližovali a v sebězích jsem vždycky navýšil a tak to dalo. Jako druhý se umístil Ondřej Penc cyklotony. Co říct k dnešnímu závodu? Byl krásnej a byl rychlej. Třetí místo obsadil Milan Vlček, SK Nové Město nad Metuji. Jak se vám běželo? Já jsem byl spokojený, dneska bylo perfektní počasí, žádný vítr, počasí se asi zumoudřilo, takže trať byla připravená taky dobře, značení super, nemůžu si na nic stěžovat. Vítězem ženské kategorie se stala Hana Klamflová, vrchaři Vrchlabí. Jak se vám běželo? Běžel se mi krásně, byla nádherná trať, byla pestrá, byly tam seběhy, výběhy, bylo tam všechno, takže sedlo mi to, běžel se mi krásně. Druhé místo obsadila Blanka Pavlu, maraton stav Úpice. Mohu vás požádat o věk? No, bude mě 66 v zimě. Je to úžasné, jak to držíte, tu formu? Nevím, to asi je tak samo, to tak má člověk daný. Já už moc neběhám, ale celý život jsem hodně běhala. Čeho si zvážíte nejvíc na tomto seriálu? Že těch závodů je prostě hodně, že ty pořadatelé jsou ochotní nám ty závody dělat, že kdyby jich nebylo, tak nezávodíme. A váš největší úspěch životní? Ježíš, no to byla asi, byla jsem druhá na mistrovství světa, druhá na olympiádě, čtvrtá na olympiádě. Tak to jsou ty lyžařský, ale že jo, já nejsem běžec, já jsem lyžař. Vítězem celého seriálu se stal Pavel Dvořák, AC Prostějov. Celý seriál byl dlouhý, náročný a už jsem rád, že skončil. Teď si mám takový odpočinkový období už. A dnes to bylo jaké umístění? Dnes to bylo snad až 5. místo. Dneska to nešlo, vůbec jsem se nevyspál a vůbec mi to neběželo. Vaše největší úspěchy? Můj největší úspěch to bylo asi to vítězství s tím poháru celkovým, no. Obdivuhodný výkon v kategorii nad 70 let podal Oldřich Schmidt a potvrdil svoji výkonnost vítězstvím nejenom v tomto závodě, ale v celém seriálu. Nežil se velmi dobře, ale je to krátké, se člověk akorát zahřeje a nestojí to za to, ten kol, to je málo. Měl jste si ještě jedno kolečko přidat? No, chtělo to, no, protože to je málo, to nestojí za to. Jak jste v celém seriálu dopadl? Všechno jsem vyhrál, všechny závody do vrchu. Takže gratulujeme, ať to vydrží. No jo, tak už bych měl pomalu končit, jo, už starý člověk. Průběh celé sezony zhodnotil Karel Škliba. Já si myslím, že letošní rok byl velice dobrý a normálně ještě není u konce, protože dneska se samozřejmě běží běhlovými záhonami, čeká nás ještě mikulášský běh a silvestrovský běh. Ráno jsme měli všechny samozřejmě strach, že bude hodně pršet a tak. Zase pán Bůh nás má rád, takže to dopadlo dobře a myslím si, že účast
část dětí. Já jsem tady moc nebyl, protože jsem se věnoval přípravě odpoledního sezení na sále, ale všichni jsou spokojení a dopadlo to. No. Dělali jsme si, protože příští rok máme velký jubileum, 45 let organizování těchto závodů pod Sokolem Havlovice a teď 30 let pod Maraton Stavem, tak dneska to je 503 závodů atletických, kromě toho, že jsme dělali ještě závody v triatlonech a tak dále, ale 503. závod. Od 15 hodin probíhalo slavnostní vyhlášení vítězů celého seriálu v běhu do vrchu. Všem gratulujeme a za rok znovu pro televizi ES Jaroslav Jevousek.